Přemýšleli jste někdy nad tím představou a realitou? Já jo, tak můžeme jít teďka na to, ne? A konečně ráno. Tyjo, co bych teďka podniknul, no. Tyjo, teplo je. Tyjo, dneska je škola, že jo, tak to se těším. Jupi, já jsem tak rád. Ježíš Maria, co jsem to stálo? Dneska je škola, ach jo, my dneska píšeme spíš 10minutovku. No, tak já ale musím, že jo, ty vole. To si děláš, prdel, tak to je zima, no tak to spinkej do postýlky, dobro. To je zima.